jsme se na tento zápas těšili. Já musím chlapcom poděkovat za obětavý výkon, ale rozhodli dvě věci. My jsme do kabíny mali s vedením 1-0, urobili jsme fatální chybu, kde super v podstatě v té stejné minutě vyrovnali, jak my jsme zaujali vedenia. Potom v druhém poločase zastavu 1-1, Mirko Kasa a Filo mali velmi dobré možnosti na zvýšení skóre, nepremenili jsme. Potom jsme v podstatě pri zranení Vaška ztratili trošku koncentraci, čo super využil. Dal nám 2-1, ale slouží k úcti, že tí chlapci si zároveň matali, dali ten druhý gol na 2-3, takže divákov jsme zabavili, myslím si, že jsme, já jsem spokojený. My jsme do utkání s jednoznačným cílem postoupit. Chyběli nám někteří hráči z minulého utkání s Banskou Bystricou, kteří byli zraněni nebo nedolečení, takže nám vázla i souhra, přesto si myslím, že první polčas vlastně jsme byli lepší v držení balónu, ale nevedlo to k nějakému efektu zakončení. Domáci nám dali svoje jedinělé akce, krásnou branku, naštěstí jsme rychle vyrovnali, ale stejně druhý polčas bych řekl, že víc ošemetných situací měli domácí. Před velmi dobrou kulisou se věcovali k výbornému výkonu a my jsme potom šli do dvoubrankového vedení a to už jsme, bych řekl, dohráli, mohli jsme v závěru i zvýšit na 4-2. My jsme tu v Seredi dosáhli za 2 roky obrovský úspěch. Musto v podstatě, keď jsem přišel v 4. lige, minus 9 záchrana, o rok postup. Dneska hráme prým v 3. lige. Já hovorím, že asi nejlepší reprezentujeme mesto Seredi týmto naším futbalom. Chodí nám ľudia, zabáváme to, takže z tohto pohledu jsme neskutečně spokojní a šťastní a verím tomu, že pojdeme ďalej. Myslím, ako čo sa týka budovania aj mládežnických mústiev a ešte aj mústiev.